Vážení diváci, ještě než začne utkání krajské ligy mužů mezi domácím mužstvem HC Rakovník a hosty Slavoj Popovice, tak vás seznámím se sestavami obou mužstev. HC Rakovník. Brankaři číslo 50, František Pícha. Číslo 30, Tomáš Burger. Číslo 87, David Vlk. Číslo 18, Tomáš Vyskočil. Číslo 14, Michal Šíma. Číslo 2, Lukáš Hulce. Číslo 21, Tomáš Libovický. Číslo 24, Matěj Zíka. Číslo 5, Tomáš Petráček. Útočníci. Číslo 20, kapitán mužstva Filip Sagner. Číslo 8, Matěj Kos. Číslo 18, Vladimír Macháček. Číslo 17, Pavel Hegenbart. Číslo 22, Petr Kounovský. Číslo 6, Ondřej Let. Číslo 12, Jaroslav Gril. Číslo 7, Vojtěch Svoboda. Číslo 9, Lukáš Karfus. A nyní hosté. V brance číslo 42, Tomáš Lorenc. Druhým brankařem je číslo 38, Michal Žingor. Obránci číslo 9, Petr Brániš. Číslo 71, Petr Krejčí. Číslo 21, David Mocek. Číslo 8, Tomáš Mareček. Číslo 3, Rostislav Zilcher. Číslo 96, Martin Edlí. Útočníci. Číslo 27, Petr Culka. Číslo 13, Adam Fraser. Číslo 7, Mikuláš Bícha. Číslo 98, Martin Dulovec. Číslo 19, Luboš Rejna. 67, Roman Formánek. Číslo 11, Jan Sináč. Číslo 17, Jakub Žicha. Číslo 47, Martin Vacek. Číslo 13, Lukáš Kukačka. Číslo 82, Aleš Mareček. Číslo 98, Martin Málek. Trenérem mužstva hostí je pan Daniel Černý. Jako hlavní řídí toto utkání Jan Hanousek. Na čarách pomáhají Pavel Marek a Pavel Vlasiu. Thank you.
čas 0-1-41. Branku hostí střel hráč číslo 11 Jan Sikáč, nahrávali hráči číslo 67 David Formánek a číslo 14 47. Vyloučen hráč hostí číslo 8 Tomáš Mareček, menší trest, držení. Čas 03:24. Vyloučená domácí číslo 7 Vojtěch Svoboda, menší trest, vraženě nahrazit. Hosti v plném počtu. Hosti v plném počtu.
čas 5:01. Branku hostí střelil hráč číslo 7 Mikuláš Bicha po samostatné akci. Čas na utkání HC Rakovník Slovaj Velké Popovice 0:02.
10.54, vyloučené rážostí, číslo 27. Jo. Ještě změna u střelce branky domácích. Branku domácích střel hráč číslo 16 Vladimír Macháček, nahrávali hráči číslo 20 Filip Sagner a číslo 8 Matěj Kost.
Čas 16.32, vyloučen hráč hostí. Číslo 8, Tomáš Mareček, menší trest, zásah do oblasti hlavy a krku. Thank you.
čas 18:26. Branku hostí střel hráč číslo 10. Lukáš Kukačka, nahrál hráč číslo 82 Aleš Mareček. Ta utkání HC Rakovník, Slavoj Velké Popovice 1-3. Offside. Probíhá poslední minuta první třetiny. Skončila úvodní třetina posledního utkání základní části mezi domácím mužstvem HC Rakovník a hosty Popovic. Tuto třetinu vyhráli hosté 3-1. Thank you.
čas 22:31. Branku hostí střelil hráč číslo 7 Mikuláš Bícha, nahrával hráč číslo 96 Martin Nejedlý. Stav utkání HC Rakovník, HC Velké Popovice 1-4. Čas 24:07. Vyloučen hráč domácí. Číslo 17 Pavel Hegebart, menší trest sekání. Thank you.
26-02. Branku domácích střelil hráč číslo 22 Petr Kounovský. Nahrával hráč číslo 16 Láďa Macháček. Za utkání HC Rakovník stavují Velké Popovice 2-4. Husto domácích plném počtu. Čas 27:15, vyloučení hráči, hosté číslo 96. Dvě minuty hákování a číslo 3, Stisa Hecker, dvě minuty nedovolené brání. Čas 28:04. Branku domácích střelil hráč číslo 20 Filip Sagner. Nahrávali hráči číslo 8 Matěj Kos a číslo 18 Tomáš Vyskočil.
Pusto hostí v plném počtu. Thank you.
33-05. Branku domácích střelil hráč číslo 16. Láďa Macháček nahrával hráč číslo 8 Matěj Kos. Stav utkání HC Rakovník Slavoj Velké Popovice 4-4. Zakázané uvolnit. Čase 34:50, nařízeno trestné stříhrení za hákování hráče číslo 13 u Ústva domácích ve vyložené pozici. Čas 34:50. Branku domácích střelil hráč číslo 16. Láďa Macháček vyproměnil trestné střílení. Stav utkání HC Rakovník. Vítám toho. A moje velké Popovice 5-4. Thank you.
místo domácích plné počty. Pustu hostí, vypršel, dvouminutový trest. Část 38-13. Vylouže hráč dosti číslo 13. Adam Fraser, menší trest, podražení. Probíhá poslední minuta druhé třetiny. Čase 39.59, vyložen hráč, hostí číslo 3, prostě sa zrchlo, 2 minuty, sekání.
mezi domácím mužstvem HC Rakovník a hosty z Popovy. Tuto třetinu vyhrálo mužstvo domácí 4-1, takže celkový stav po dvou třetinách 5-4 pro mužstvo domácí. Čas 41:57. Vyloučen hráč hostí číslo 21 David Mocek. Fyzické napadení rozhodčího. Thank you.
Čas 42:41. Vyloučen hráč hostí číslo 67. David Formánek. Menší trest. Napadení. Branku domácích střelil hráč číslo 20, Filip Sagner. Nahrával hráč číslo 18, Tomáš Vyskočil. Stav utkání HC Rakovník, Zavoj Velké Popovice, 6-4. Po hostí v plném počtu.
ukázané uvolnění. Čas 48:36, vyloučen hráč hostí číslo 9, Petr Braniš, menší trest hákování.
ukázané uvolnění. Čas 51:10. Branku domácích střelil hráč číslo 16. Láďa Macháček, nahrávali hráči číslo 18. Tomáš Vyskočil a číslo 8. Matěj Kos. Stav utkání HC Rakovník Slavoj Velké Popovice 7:4. Čas 51:36. Vyloučen hráč horský číslo 11, Jan Sináč, menší trest, cekání.
Čas 54:27, Milouče Narážek domácí, číslo 6. Ondřej Let, menší trest, držení hole. Domácí plné bočky. Probíhají poslední dvě minuty třetí třetiny. Thank you.
Čas 58:33, vyloučení hráči. Hosté 96, zabitku 5 minut, za domácí číslo 2, Hulcer rovněž 5 minut. Zabitku. A u domácích ještě u hráče číslo 2, zasekání 2 minuty. Takže nám skončilo poslední utkání v základní hrací době výsledkem 7-4 pro domácí a ve středu od 18 hodin pravděpodobný soupeř Rytíři Vlašice.